Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Máte 5 minut. Opět se vám hlásíme z plenárního zasedání ve Štrasburku a já se budu ptát českého europoslance Tomáše Zdechovského, jaké jsou hlavní témata. Dobrý den a vítejte ve studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane europoslanče, těch témat je skutečně hodně, kterými se zabýváte na této plenárce. Začněme tedy od začátku. Zemědělci. Byly tady opět protesty, stejně jako v Bruselu. Co si o to myslíte? Já myslím, že mají částečně pravdu, že opravdu to zemědělství produkuje pouze 14% skleníkových plynů a dávat na ně takové obrovské množství zákazů a příkazů, jakým způsobem mají fungovat a řada těch zákazů a příkazů je úplně nesmyslný a k žádnému snížení počtu emisí prostě nepovede. To ukazují ty studie. Tak si myslím, že je potřeba tu naší politiku Evropské unie v rámci Green Dealu více zracionálnit a nechtít po zemědělcích nesmysly, které k ničemu ve svém výsledku nepovedou. Ano, komise také tento týden oznámila zpřísnění limitů, ekologických limitů do roku 2024. Je to pro vás krok správným směrem? Já si myslím, že je to takový faul, takový vlastní gól do branky. Já si myslím, že komise nemá ty studie. Ty studie nepředložila. Neříká, o čeho se odráží. A myslím si, že to jsou spíš politická prohlášení, které příští komise bude muset změnit. Když jsme u politických prohlášení, co se týče environmentálních věcí, tak zelení, pod které spadají i Piráti, oznámili také tento týden klimatickou neutralitu do roku 2024, že to je jeden z jejich cílů. Myslíte si, že to je vůbec reálné? Do roku 2040. 2040, ano. 24, to by bylo skutečně velmi brzo. Do roku 2040 být vlastně emisně neutrální, ten cíl je nesplnitelný. Nebo ten cíl je splnitelný, když zlikvidujeme veškerý průmysl v Evropě. A já si myslím, že každý, kdo by chtěl volit buď to zelený nebo piráty, by si měl svou volbu rozmyslet. Pokud chceme v České republice brutálně schudnout a pokud chceme opravdu začít chodit všude pěšky nebo jezdit na koni, tak volte zelený a piráty. Téma, které zahýbalo Evropským parlamentem v posledních týdnech, je odhalení ruské špionky ve frakci zelených. Myslíte si, že jsou i další špioni v Evropském parlamentu? My na to upozorňujeme systematicky od roku 2015, kdy jsme získali poznatky ať už od českých bezpečnostních služeb nebo od dalších bezpečnostních služeb. Jsou tady lidé, kteří jsou pročínský, proiránský, proruský, anebo pro další režimy. Byli tady třeba i Kubánci. A já si myslím, že Evropský parlament musí proti těmto lidem důrazně zasáhnout a dostat je ze svých struktur. Tito lidé nejsou jenom mezi europoslanci, ale jsou především ve strukturách jako různí poradci, třeba socialistů, nebo zelených, nebo komunistů. A těhle lidé tady nemají co dělat a měli by z Evropského parlamentu okamžitě vypadnout. Ale já přesně nevím, proč tomu pořád tak je. Přece před rokem byl Qatargate, velká aféra, která právě upozorňovala na vlivy Ruska, Kataru v Evropském parlamentu. Proč už se to nepodařilo vymítit? Protože tady chybí odvaha a protože tady jsou frakce jako socialisté, zelení, komunisté a část liberálů a část extremistů z pravicového spektra, kteří tomu brání. Oni tyto lidi tady chtějí mít. Uměte se na přehledy stážistů třeba z Ruska. A uvidíte tady dcery vlivných ruských podnikatelů nebo vlivných ruských politiků. A já si myslím, že tyhle ty lidi tady žádnou stáž nemají dostávat a určitě evropští občané jim nemají platit tady stipendia, nemají platit pobyt v Evropské unii, protože proti ní bojují. Musíme přestat s naivitou. Já si myslím, že bezpečnost a zvláště v době, kdy se bombarduje území několik kilometrů od našich hranic, tak si myslím, že má absolutní prioritu a v tomto případě musíme tyhle ty lidi okamžitě vyhodit z evropských institucí. Když jsme u bezpečnostních témat, tak byste se včera také setkal s jedním ze šéfů libyjských tajných služeb. O čem jste se bavili? On už je to šéf bývalý, ale bavili jsme se o tom, jakou hrozbu pro Evropu v současné době mají různé islámské milice, islámský stát a různí džihadisté.
a poměrně dobře popsal situaci jak v Palestině, tak v Jemenu, tak v Libii a v dalších zemích. A já si myslím, že lidi jako on, experti jako on, kteří nás varují před naivitou a před poměrně hloupým a bych řekl rozvážným přístupem k extremistům na území Evropské unie, tak je potřeba slyšet a je potřeba jim dávat prostor čím dál víc, protože Evropa dneska má velikánské ohrožení i uvnitř, nejenom zvenku. Mm-hmm. Předposlední otázka. Jedna z vašich složek, co se týče evropského semestru, sociální a ekonomické priority pro rok 2024. Tentokrát to říkám správně. Jaké jste měl tedy priority? Tak já jsem měl priority, které jsou obsažené vlastně v position paperu Evropské lidové strany a to je, aby tam byl vyvážený balanc mezi zaměstnanci a firmami. To znamená, aby jsme opravdu nevykláněli ty priority ve prospěch zaměstnanců, ale musíme taky najít možnost, aby zaměstnavatelé měli prostor pro to, aby některé věci dělali sami a ne vždycky jsme jim nutili nebo přikazovali, co mají dělat. Poslední otázka na odlehčení. Tvrdý únor, sportovní aktivita, kterou jste si sám sobě zadal během února. Proč a jak to s vámi vypadá? Tak musím říct, že od začátku února jsem přestal pít úplně alkohol a začal jsem víc sportovat. Je to na mě výrazně poznat, protože jsem výrazným způsobem zhubl. Ale je to tak, že třeba včera jsem vystoupal 106 pater, o víkendu jsem splnil slib a naučil se nový tanec a více jak hodinu tímto novým tancem jsem protancoval. Takže snažím se neustále přicházet s novýma věcma. V pátek jsem dal opravdu 4 hodiny intenzivního lyžování a snažím se tomu tělu dát maximum co pro to, abych třeba až v dubnu přijde přezkoušení u armády České republiky, tak abych ho měl za jedna. Tak jo, tak ať se daří. Naschledanou. Děkuju moc krát za pozvání, hezký den.